šťastné a veselé. Hohoho. Pojďte se posadit. Tak jak jste se celý rok měli? No, docela dobře. Až na to, že se vyhodil do povětří celou moji planetu. To krásně voní, co? Co? Že? Nebo smrdí? Smrdí to? Takže Luku, potkal se letos nějakou významnou ženu? No, ani ne tak potkal, ale trochu jsem upgradeoval R2-D2. Cože jsi se nestala taky Jediku jako tady Luke? Darth Vader. Prosím tě, říkej mi tatínku. Tatínku? Proč si nás sem vlastně pozval? No víte, já chtěl jen strávit tento čas se svými nejbližšími a ukázat, že i já se mohu změnit a být dobrým. Ježíšek! Je, nová grafika a chlazení. To jsem vždycky chtěl. Dík, táto. Tak a pro Leju tady taky něco máme. Copak je asi tohle? Skleničky. No jen si klidně zatřes. Je, procesor, ten jsme potřebovali jako sůl. Takový pohání celou hvězdu smrti. A jakou působí silou? No vší silou, děvče, ty nešklepse. Promiň, táto, ale já pro tebe taky něco mám. Co to asi bude? Je, Maximus 8 Hero, no vy jste můj. Víš, Dar, tati, my si možná tyhle věci ani nezasloužíme. Jestli chceš opravdu dokázat, že jsi lepší člověk, měl bys tohle všechno dát někomu, kdo to opravdu potřebuje. No tož, možná máš pravdu. Cítím, že v daleké galaxii se zrodil můj nový učedník. Ten, který je toho hoden. Tak davaj, chtěla jsi dobro, máš to mít? Postavím z toho největší pecku a vy ani neuvidíte! Oho, jsem v Liberci! Ať ti provází síla. Cítím trávu. To vypadá dobře, ale... Nemáte někdo mixer? No, ale co? Síla to pěknu. Ladies, už jste slyšeli, že mám nejvíc minichlorianů v celé galaxii? Máš vlastníčka? Jo. Staneš se padovanem. Budeš můj učeň. Děkuji. Mé jméno je Tomáš Vlastníčka, jsem z Liberce, je mi 20 let a momentálně studuju na Technické univerzitě v Liberci. Jako moje koníčky je určitě sport. Před půl rokem jsem ukončil profesionální kariéru běžeckého lyžaře. Poté, co jsem se stal trojnásobným vícemistrem České republiky, do Boost My PC jsem se přihlásil po třetí, protože mě baví tvorba videí a byla tam výborná vidina, když udělám nějaké pěkné video, že by mě mohli vybrat, abych vyhrál nabůstěný počítač. S počítačem mám v plánu určitě jak stříhání videí, tak grafická tvorba. Samozřejmě si taky něco na tom počítači
zahrát. Video jsem natáčel přibližně 10 dní a používal jsem kameramany příbuzné z rodiny, jelikož můj kamarád, s kterým jsme to měli točit, náhle onemocněl. A stříhání trvalo tak 14 dní, jsem to stříhal. Vlastně ty finální úpravy, takže nějaký měsíc jsem tomu dal. Pro ty, kteří se rozmýšlejí, zda se do Boost My PC přihlásit, bych jim doporučil, aby to určitě zkusili. Základ je mít prostě dobrý nápad a zkoušet to pořád dál a zlepšovat se pořád dál. Tady to je. Co si říkáš? První reakce. Krása. Teďka vlastně ti řeknu pár věcí na tom počítači, jako ti základní. Když tady sedíš, tak vlastně se díváš na herní monitor MG279V, což je vlastně monitor s rozlišením VQHD, 27 palců, má to až 144 Hz a co tam je bonus, který souvisí i s grafickou kartou, tak to je podpora FreeSync. Sluchátka ROG řada Orion Pro, herní klávesnice, tady vlastně Asus Cerberus, mechanická, je tam volitelný podsvícení, k tomu myška GX860 s laserovým snímáním a spoustou věcí, jako jsou DPI přepínače a ukládání profilů do paměti. Pak tam máš vlastně hru Star Wars Battlefront. Po pravici potom je Brutalita, to je vlastně nejvýkonnější aktuální router. Je to AC5300 a ten router má v sobě i funkce pro hráče, pro LAN party menší, řekněme i doma, jakoby, kde je třeba 10 hráčů. Má 3 pásma zároveň, máš ovladač, kterým reguluješ podsvícení a Google Master vlastně dodal skříň, která se jmenuje Master Case. Je výhodná v tom, že vlastně uživatel si může postavit dle svých libostí a je i vhodná pro úpravy těch case modelů a různých takových hračičků. Máš tam vlastně i takovou raritku, jako je 14 nm procesor Intel Skylake 6700K, 8 vláken, přes 4 GHz taktu. Tady vidíš vlastně šachtu pro zdroj, to je Cool Master 850 a certifikací Gold Plus. Tadyhle vidíš potom grafickou kartu Asus Strix Fury. Co je na něj perfektní, je to jedinečná karta v tom, že má ohromný výkon, patří k nejvýkonnějším bez na trhu, jaké existují nebo na světě. Má paměti HVM, základní deska Maximus 8 Hero, čili platforma Z170. Tam u ní bych asi vypíchl u ty platformy podpora USB 3.1, u ty desky konkrétně jak typu A, tak typu C, což znamená budoucnost u těch mobilů a podobně. Aktuálně tam máš vlastně dva HyperX SSDčka v provedení Savage. To jsou vlastně jedny z nejvýkonnějších vůbec SATA SSDček na trhu. Pevný disk tam je 3 TB, ten tady je schovaný, není vidět, od Western Digital. Kdo jak ještě se všiml, tak ta grafika je napojená trošičku zvláštně, aby se na ní mohlo dívat, kochat. A to je díky vlastně takový produkce, kterou ti pak samostatně ukážu. Tu dodalo vlastně Lightheed, což je vlastně čínská firma a většinou bývají s těmi produškami problémy, když to ta firma se na to specializuje a ten výkon je téměř naprosto identický, asi 99% versus 100 v propustnosti výkonu, jako kdyby to mělo přímo ve sběrnici. Chlazení je Cool Master a vlastně all-in-one, jejich nejnovější ramky 2x8 GB HyperX na 6000 MHz, to si myslím je taky super. Je to úžasný. Prostě tohle je neuvěřitelný. Fakt. Trénuj, mladý padovan. Já odlétám. Takže tohle byl Boost My PC 8 a vy se neváhejte přihlásit do dalšího dílu info na stránkách republicofgamers.cz, odkaz dole a nezapomeňte odebírat náš kanál. Já si na chvilku zkusil být dobrým člověkem, ale musím říct, že je to... No, že to asi nebude pro mě. Víte, co se říká? Starýho syta dobrým kouskům nenaučíš. Tak ukaž, co umíš! Pocem? 1, 2, Vader jde, Vader si jde pro tebe.